No a tady scházíme už z lesa. No a tady je vlastně palouček. A tahle vypadá polana únoru. Jo, tady přijdeme přes potůček a už jsme vlastně tam. Takže jenom aby člověk měl, nebo abyste měli představu, jak to a tam odsud jsme přišli. Slyšíme už tady obyvatele. Je nádherně. Jo, takže si představte tady ten čas strávený v létě. Tam vzadu je konstrukce trampolíny. Jo, běž. Takže už tam na nás čeká Peťa. A pak vám řekneme něco víc tady o sobě, nebo vám ukážeme vlastně šéfa, majitele Peťu Wolfa. Je tam s klukama, takže...